Tohle bych asi nikdy neprožil, kdybych nevyrazil sem na sever. Mohl jsem dát na první dojem. Kdo neslyšel o kraji na pokraji zájmu, sociálním vyloučení a zničený přírodě? Klišé. Jizvy na tváři severu mizí. Tenhle kraj začíná ukazovat svůj potenciál. Naplňuje význam slova restart se vším všudy. U toho jsem nechtěl chybět. Nedal jsem na předsudky a pomluvy. A jednoduše se chopil příležitostí, které znovu zrozený sever nabízí. Díky tomu rozhodnutí jsem dnes tím, kým jsem. Přidej se k nám na sever. UJEB. Tady se najdeš.